levá 6, 40, pravá 6, 7, 80, přibrzdí, pravá 5, horizont vlevo, levá 1, pravá 1, horizont vlevo, levá 1, pravá 1, skok, 120, brzda, levá 7, 60, pravá 5, blbci, 60, přibrzdit, levá 6, 120, přibrzdí, levá 6, 7, 8, 40, pravá 2, 1, 3, 80, horizont furt, 60, brzda, levá 6, pravá 5, 40, levá 4, levá 6, pravá 5, 40, levá 4, 80, přibrzdí, pravá 4, 60, přibrzdí, levá 5, 6, 40, brzda, levá 8, nekatovat, 120, přibrzdí, pravá 5, 80, horizont, levá 1 zleva, horizont pravá 1 zprava, to je ten skok. 120, brzda levá 7, 60, přibrzdí, pravá 5, 40, brzda levá 7, 100, pravá 2, 60, levá 3, 60, přibrzdí, pravá 6, 150, levá 1, drží se nám v okno. Pravá 2, přibrzdit, levá 5, 6. No. 60, pravá 3, 80, levá 1, mostek, 60, přibrzdit, pravá 6, levá, 60, přibrzdit, pravá 4, 120, přibrzdit, levá 3, horizont furt, levá 3, horizont furt, 60, přibrzdí, pravá 4, levá 5, 80, brzda, levá 7, 60, pravá 2, 40, levá 4, pravá 4, 80, levá 2, 120, horizont pravá 2, 80, brzda, levá 6, 40, brzda, pravá 7, levá 6, 40, pravá 7, 80, horizont, levá 1, 120, horizont, pravá 2, 1, 150, horizont, přibrzdí, pravá 1, levá 5, 120, levá 2, už jsme tam, 160, přibrzdit, pravá 4, dlouhá, pravá 4 dlouhá, co si napsal Věroušek. 60, brzda, levá 6, na koleje, pravá 4, 3, 120, pravá 1, levá 1, 120, brzda, pravá 5, 6,
A to točí. Ale kde ten kameraman? Šťastný určitě. Prosím vás, nepřátelčte se všichni, jo. Na všechny se dostane. Hele. A podpisy budou až přijde za zápik. Tak, konečně jsme se dočkali, vítáme dnešní vítězové. Dáváme slovo jezdcům, jak se vás to líbilo. Ten je jako vždycky ukecaný, že jo, děkujeme. Říkal, že se mu to líbilo, ano. A tady máme druhý stanička. Je zase uražený. Není. Ještě má v kalotě. Připravte prosím vás, kýbl. Tak, uděláme si ještě svoje, že? Potom příspěvky potom můžete odezávat mě. Ono to trvá, samozřejmě, no, přeci jenom je to tak. Takže hoši, děkujeme. Musíme jít cíkat. Taky děkujeme. Nejrychlejší předjezdí, ano. No jo, tak už je takové